Nejsou čirou náhodou sezóny v Call of Duty úplně zbytečný? Nebylo by lepší se vrátit k původnímu předávání obsahu? Pojďme se na to mrknout. A rovnou vám můžu říct, že ano, lepší by to bylo. Za stávajících podmínek, v jakým způsobem funguje Battle Pass v Call of Duty a jaký je obsah právě toho Battle Passu v Call of Duty. Protože aktuálně je to nastavený tak, že máme jednu první sezónu, která potrvá 2,5 měsíce. Co se týče obsahu v té sezóně, při vydání té sezóny jsme dostali jednu mapu, dvě zbraně a Warzone. Ale OK, Warzone nepočítám, protože ten stejně v plánu byl, ten by přišel tak jako tak, bez ohledu na první sezónu. A ano, v průběhu sezóny, takže dejme tomu za měsíc zhruba, dostaneme další mapu a další zbraň, takže fajn. Na 2,5 měsíce máme celkově 3 zbraně, 2 mapy a spoustu skinů, které upřímně nejsou až tak moc hezký. Z toho Battle Passu, který teď máme, tak reálně se mi nelíbí ani jeden blueprint na zbraň, co se týče nějakého designu nebo kamufláže nebo čehokoliv. Veškerý hezký blueprinty se dávají právě do storu, aby si lidi to mohli koupit. Do Battle Passu se dávají jenom ty obyčejný, ne moc hezký blueprinty. A tohle samý platí i o postavách, nebo jakýkoliv skiny na vozidla. Veškerý tyhle ty věci, které jsou v Battle Passu, tak nejsou moc hezký. A jakýkoliv hezký skiny, tak se právě dávají do storu, jen aby se je lidi mohli koupit. A pokud chcete mít veškerý obsah právě z toho Battle Passu, takže veškerý obsah první sezóny, musíte si koupit Battle Pass. A to za částku nějakých 280 korun. Je pravda, že mapy a zbraně a veškerý módy tak jsou přidaný zdarma. Pro všechny lidi, bez ohledu na to, jestli si člověk koupí Battle Pass nebo ne. To je super, oproti tomu, jak to bylo předtím, že mapy byly přidány jenom formou DLCčka, který jste si museli koupit. Přidávání map zdarma je super, to bych nechal, to je výborný, skvělý. Já se teď spíš budu bavit o tom, že jestli mám v plánu si koupit Battle Pass za nějakých 280 korun, nedostal bych čirou náhodou za těch 280 korun daleko víc obsahu, kdyby vycházel DLCčka tak jako dřív. A rovnou vám řeknu, že ano, dostal. Zároveň chápu, že 280 korun není žádná extra převratná částka. Spoustu lidí si toho ani nevšimne, že to zmizí z účtu. Naprosto tomu rozumím. Ale pro někoho, kdo třeba studuje, tak 280 korun může být poměrně dost. No a podíváme se, co jsme za těch 280 korun mohli dřív dostat. Jak sami vidíte, tak tohleto je DLCčko do hry Call of Duty Ghost. Tuhletu hru dělali stejný vývojáři jako Call of Duty Modern Warfare 2. A v tomhle DLCčku jste dostali 4 nové mapy, 1 bonusovou zbraň a 1 epizodu do Extinctionu, což jsou takový zombíci akorát s mimozemštěnama. A tohleto všechno jste dostali v jeden den vydání. Všechen ten obsah jste dostali najednou. Nebylo to tak, že byste dostali 2 mapy, za měsíc další 2 mapy, k tomu třeba zbraň a za 14 dnů epizodu, tak jak to funguje dneska. Toto všechno jste prostě dostali v jeden den. No a teď přijde to nejzábavnější. Zkuste si schválně tipnout, jaký bylo rozmezí mezi těmahle DLCčkama. Ano, přesně tak, 3 měsíce. 3 měsíce bylo rozmezí mezi těmahle DLCčkama, že jste dostali vždycky 4 mapy. Takže každý 3 měsíce jste dostali 4 nové mapy, 1 novou epizodu, popřípadě nějakou zbraň. No a teď, jak dlouho máme ten Battle Pass? Skoro taky 3 měsíce. Akorát s tím rozdílem, že v tomto Battle Passu jsme dostali 3 zbraně a 2 mapy. A to jsme tu 1 mapu a tu 1 zbraň ještě ani nedostali. Ty teprve dostaneme. Takže pro člověka, kterýmu nevadilo každý 3 měsíce dát 280 korun do hry, byl lepší starý způsob, že jste dostali DLCčko a tam byly 4 mapy a všechen obsah najednou. Jenže to taky nebylo dokonalý. Pak se vlastně komunita rozdělovala na 2 typy lidí. Lidi, kteří mají DLCčka a lidi, kteří DLCčka nemají. Ne každý si koupil Season Pass, tím pádem všechny DLCčka rovnou. Někdo si koupil třeba jenom první a druhý, někdo třetí a první a tak se to různě mixovalo. Takže potom byl celkem problém si ty DLCčkový mapy zahrát, protože ne každý je měl. Tím pádem ani jeden systém není perfektní. I v těch placených DLCčkách jste přece jen furt dostávali mapy z předchozích Call of Duty, jako je tomu dneska. Už skoro 10 let se do Call of Duty přidávají mapy ze starších dílů. Tak to prostě je a bude asi už na furt. No a jak by teda měl vypadat nějaký ideální systém obsahu? No, úplně jednoduše dejte nám co nejvíc a co nejdřív, že jo, pochopitelně, ale reálně to tak asi úplně nebude fungovat. Za mě osobně bych zkrátil dobu sezón na 2 měsíce. Ne aby trvala 3 měsíce, ne 2,5, ale 2 měsíce. V den vydání té sezóny bych tam šoupnul rovnou 2 mapy. K tomu přidal 2 zbraně a 1 novou epizodu do co-op misí. A po měsíci bych přidal další mapu a další 2 zbraně.
Stejně bychom dostali jednu mapu z předchozího Call of Duty, to je tak nějak jasný. Ale aspoň bychom měli dvě nové mapy a jednu, kterou už známe. Tím pádem tři mapy za jednu sezónu. Protože Modern Warfare 2 právě trpí celkem dost velkým nedostatkem map. Momentálně jsme v polovině první sezóny a máme 11 map. Jedna mapa z té hry úplně zmizela, která byla v betě. No a se shipmentem na cestě tak máme 12 map. S 12 mapama ta hra měla minimálně vyjít. A dále by se měly změnit skiny. Protože od Modern Warfare 1 z roku 2019 člověk nemůže dostat hezký skin na zbraň zdarma. To prostě neexistuje. Dneska, ať už je to v Battle Passu nebo i v tom samotném storu, tak ty skiny nejsou nic moc. Já vám ještě tak na pozadí hodím pár obrázků z toho, jak vypadaly skiny na zbraně za předchozích Call of Duty, které byly zdarma, anebo byly v rámci Battle Passu. A jak sami můžete vidět, je to strašný rozdíl. Ty skiny jsou opravdu hezký a byly zdarma. A jsou daleko hezčí než některý skiny, za který si dneska musíte zaplatit. Doufejme, že se to zlepší druhou sezónou. Upřímně o tom dost pochybuju, ale bylo by to fajn, kdyby to tak bylo. Každopádně, co si o tom myslíte, když tak napište dolů do komentářů, jsem zvědavý, jestli byste radši byli za původní systém DLCček, 4 mapy najednou, anebo vám vyhovuje aktuální systém Battle Passu. Chci vám na závěr moc poděkovat za vaši podporu, zhlédnutí, lajky, komentáře, všechno. Jste naprosto boží a moc vám za to děkuju. Za mě to bude pro dnešek všechno. Mějte se hezky a zatím čus. Changing mag. Target marked. Request fire mission. Solid copy, Phoenix 23 on station. Scanning for hard point relocating. Stand by. Active. I'm loading. Chopper gunner is standing by. Drop them. This is Phoenix 23. Hard point relocated. Loading. Secure the target area. Switching mag. Mayday, mayday. Phoenix dropping ammo here. We are going down. Got one. Changing mag. Confirming.